maminku na střední, nebyl až tak výstřední, aby si nechal děcko na střední a mám opustil. Narodila jsem se ráno ve dvě a z mámy vyskočila, jak důchodce při slavě. V roce čurám do hadrových plínek, nastěhoval se k nám strejda Hýnek. Byl tu s námi do tří let, pak šel někam na výlet, je mi pět, strejda Miloš mi šáhá za úklet. Prý, že se splet, že to byl úlet, že tam mám nějaké smítko, ale já tam žádné smítko nemám. Je mi šest, bachrata úča a domácí úkol, vyjevená si ze všeho v úkol. This is the way of life. Je mi osm, miluju kasálka, co má blond vlasy, on ale miluje hlobilovou asi. Je mi 13, mám antiperle pod kobercem, chci se vyspat s Dejdarem, nebo s jiným fakt dobrým hercem. Ale Vašuk je taky šik. Je mi 15, krvácím asi umírám, říct to mám mě odvahu pozbírám a ona, že mám jen periodu a ať nehážu ty vložky do záchodu. Je mi 16, tu Bon Joviho a poslouchám Junga, nad pelíškem mám plagát Mao, Tsutunga, yeah, this is the way of life. Je mi 8, ne, je mi 18, jsem poslední pana ve třídě, ať už to konečně přijde. Je mi 20, přišla jsem o věneček, s kartáčkem na zuby, vymetla si potrubí. Je mi 21 a ještě nemám kluka a s kartáčkem na zuby vcem furt jedna ruka. Je mi 26. Na Dýze byl inženýr, zbyl mi z toho suvenýr, můj syn Vladimír, oh yeah. Je mi 30, prodávám v okénku pizzu, s tím se šéfem, snad mě veme v létě na Ibicu. Je mi 35, můj muž se jmenuje Ali, ještě mě nevzal ani na Bali. Furt jsem v tom v oknu, když prší moknu, snad se ženu nějakou jinou lepší hoknu, práci. This is the way of life. Je mi 40, jsem rozvedená. Zradil mě Ali i jeho kumpán Véna. Najít si po 40 muže je těžší, než pěstovat záhorské růže. Když mi bude brzo 50, kdo bude mé lásky adresát? Si snad podám asi inzerát. Na seznamce potkám vdovce, no konečně mě zase někdo chce. Oh yeah. 45, syn Vláďa odchází z domu a mě berou dělohu ještě k tomu. Umřeli mi rodiče, komunisti ztratili dva voliče do m***e. Jsou v klimakteriu, trápí mě návaly, Celulitidu mám už i na vlasech a přestávám se otáčet po bimbasu. This is the way of life. Oh yeah. 60 už pleť není, co bejvala. I moje chůze je fakt dost pomalá. V domově důchodců poslouchám včelky a strkám si hovno do kapelky. Doluštila jsem všechny křížovky a vsákla se do pohovky, protože this is the way of life, oh yeah. Oh yeah. Jo, děkuju ti Bože, aleluja sláva, že i v nebi se můžu malovat, to mi sílu dává. Život není pes, yes. Život není pes, yes. Tím dřevěným spacáku a už mám všechno na háku. V příštím životě se rodím jak samička páva. Reinkarnace existuje sláva. Yeah. Život není pes, yes. Yes. Oh yeah. Díky. Díky, můžem to dát do fade outu. Mě z toho slzí v oko. Normálně jsem se z toho rozplakal. To bylo úžasný. Zuzka. Adélka. Áda. Zuzka, Adélka, Adélka, Zuzka. Čokovoko. Proč čokovoko? My jsme to čekali, a protože já mám ráda hodně takové latinské hnědo oříškové oči. A protože je to druhý výraz pro anální otvor. Co vám stalo? O čem jste zpívali? To byl váš příběh? A tak víceméně. Víceméně? Více nebo méně? Víceméně. Zatím méně, třeba více.